Poslední dnešní přednášející je lektorem a konzultantem ve společnosti Growjob Institute. Své zkušenosti čerpá z praxe, z osobních výzkumů osobní spokojenosti a zvedení lidí. Specializuje se na oblasti konec prokrastinace, stanovení osobní vize a dosážení spokojenosti. Dnes vystoupí s přednáškou s názvem Fuck it, fuck them all, aneb začněte vnímat sebe a své možnosti, které jsou kolem vás. Přivítejme, prosím, Matěje Krejčího. Já vás tady zdravím. Slyšíte mě, prosím vás, ty tam vzadu? Super, výborně, paráda. Já vás zdravím u přednášky, která je mojí tvorbou. A je to Fuck it, fuck them all. Tato přednáška vznikla z toho důvodu, že jsem si všimnul v rámci své spolupráce se svými klientmi, rozsáhlých školení a workshopů v rámci osobního rozvoje, že častokrát máme některé věci, které by bylo dobré dát do složky fuck it, anebo fuck them, anebo dokonce fuck them all. Pojďme se o tom trošku pobavit. Já vám ukážu některé věci, skutečnosti a fakta, které bych rád si s váma sdělil a budu rád, když mi to třeba potvrdíte, vyvrátíte, anebo případně budeme o tom moc konzultovat. Ze začátku bych se chtěl zeptat, ať se přihlásí ten, kdo si myslí, že je úspěšný. Dobrý, pomalu se to zvedá, super, super, výborně. Já jsem totiž zkoumal, co je definice úspěchu, to vlastně neexistuje, že jo, protože každý je úspěšný podle sebe. A já se ještě zeptám na další otázku, kdo z vás někdy vyhrál závod, kde porazil více jak 2000 účastníků? Ať se přihlásí. Super, vás už je míň. A já vám chci ukázat jeden fakt, a to je to, že my si právě myslíme, že jsme častokrát nevyhráli, že si myslíme, že je to takový, jakože jsme vlastně takový outsideri, ale my jsme vyhráli jeden z nejdůležitějších závodů. Ten nejdůležitější závod byl ještě předtím, než jsme si začali uvědomovat. Byl to vlastně závod o ten život. Jo, tak je důležitý si občas říct fuck it, protože já už jsem vlastně vítězem. Já už jsem ten člověk, který porazil své vrstevníky v tom boji, v tom závodě. No takže máte první věc, porovnávání úplně není tak dobrý, protože vlastně já, když se budu porovnávat tady se slečnou, tak my jsme dvě nejrychlejší spermie, takže tam si asi moc nepomůžeme. No, já pracuji pro společnost Growjob Institute. Možná z nás znáte pod knižní publikací Konec prokrastinace. Smyslem naší práce je právě vyhledávat a shromažďovat ty nejkvalitnější informace v rámci osobního rozvoje, a plánování a dokonce i efektivity nebo prodeje. Ale o tom to tady tak úplně tak nebude, protože je to fuck it, fuck them all. Takže já si vezmu pár ikon, které třeba v mládí jste poznali. Albert Einstein. Každý, když byl mladý, tak v mládí byl zvídavý. Byl zvídavý jako Einstein. Zajímali ho některé zajímavosti, najednou zkoumal, co se děje kolem něj. Dokonce, když následně pokračoval v tom věku, tak byl například právě Tomášem Baťou. Když začal obchodovat se svými kolegy, začínal si hrát, podnikat. Bylo to v mládí, ale dělali jsme to. Když si vzpomenete na pískovišti, dej mi bábovičku, jo? Já ti postavím hrát. Následně dokonce jsme uměli hrát jako nejlepší herci. Právě to, že jsme dokázali být i vůči v rámci skupiny v dětství. Jako Václav Havel, který je velká ikona. Nejlepší herci, když si představíte dítě, který hraje, tak může hrát jako nejlepší herec, jako je Will Smith třeba. No a když si vzpomenete na ty myšlenky, které jsme jako děti měli, no tak to třeba bylo jako inspirativní myšlenky, jako je Elon Musk. Jsme chtěli se pustit do všeho. Chtěli jsme dělat všechno. No a já jsem se zajímal o to, co vlastně tyhle ty lidi, kteří jsou úplně nejrychlejšími spermie, stejně jako my, co dělají trošku jinak. Kde vlastně projevují to fuck them, fuck it a dokonce fuck them all. Je to v tom, že si přilnou k té budoucnosti. Určí si to, co chtějí. Ne to, co nechtějí. Oni si určí to, co chtějí, v čem chtějí podnikat, v čem jsou dobří.
Následně právě projevují tu svoji vášeň. Co to znamená? Že to, co dělají, je baví. Dokáže projevit tu vášeň v tom, co dělají. Následně, co mají společné, jak je píle. To je taková ta touha k tomu mistrovství, k té dokonalosti. Neustále se posouvat. Nebejte jenom na jednom místě, ale posouvat se na další a další místa. Posouvat ty limity, posouvat sami sebe. Další část, co je, tak je vytrvalost. Možná jste to někdy zažili. Hodně lidí vám může říct, tohle to nezvládneš, tohle to se nedaří. Ve škole se vám nemusí úplně dařit, ve sportu se vám nemusí úplně dařit, ale důležité je vytrvat. Pokud vytrváte, máte to správné zapálení, tak právě uspějete, protože pokud děláte to, co vás baví, tak v tom dřív nebo později budete úspěšní. Následně je důležitý trénink. Ono se totiž jako hezky jako plánuje, hezky se o tom mluví, ale právě co je nejdůležitější, jak je ten trénink, to je to, když se vzděláváme, posouváme se, ale hlavně si to trénujeme v praxi. Takže já teď si trénuju to, abych mohl mluvit na nějakých větších konferencích. Ale je to o tom postavit se, vytrvat a jít do toho tréninku. Následně je to odhodlání. Protože taky trošku ten fuck it je v tom, se jako vydržet u těch věcí, když vás od toho odrazují. To vnitřní odhodlání, ta vnitřní motivace právě rozhoduje o tom, když máme tendence se s něčím vzdát. Co je ten vlastně vnitřní motivátor? Když si vlastně řekneme, hele, já opravdu to chci dělat a fuck it, fuck them all. Najdu si tu cestu. Další, co je, co mají společného, tak je vzdělání. Protože, jak my říkáme v Grow Jobu, better knowledge means better decisions. Lepší znalosti vedou k lepšímu rozhodování. Že není to o tom, že dokončím základní školu, střední školu, vysokou školu. Ale je to o tom, že se budu konstantně vzdělávat. On to je vlastně kruh, který máte v tom vzdělání. Vy se něco naučíte, ale musíte to používat. A následně je to ten kruh. Co mají důležité tak a společné je soustředění. Dokáží zaměřit to své soustředění čistě na tu jednu činnost. Nedělají dalších 9 věcí najednou, ale dělají tu činnost, která je baví, kde mají ten svůj fokus, tam, kde vnímají tu pozornost. A častokrát je to i o tom říct, chlapi, já na to pivo nepůjdu, já potřebuji pracovat. Jo, ono to je těžký, trošku to pokušení, ale pokud víte, proč děláte to, co děláte, tak dokážete se daleko lépe rozhodnout a dokážete se na to lépe soustředit. No a poslední část je spolupráce. Spolupráce nejen s vašimi přáteli, ale s vašimi kolegy, vytváření té synergie okolo vás, protože vy sami nikdy nic nedokážete. Vždycky k tomu potřebujete nějaké kolegy, potřebujete k tomu někoho, nějaké zákazníky, potřebujete k tomu prodejce, potřebujete k tomu vůdčí osobnosti, potřebujete k tomu někoho, kdo vám s tím vaším nápadem, s tou vaší myšlenkou pomůže. A to je častokrát důležité. Když se podíváte na vývoj technologií, tak sice je hezký, že Steve Jobs se bere jako ten člověk, který způsobil, že Apple žije a prodává se, ale bez Wozniaka by úplně to jako nezvládnul. A takhle můžeme pokračovat a pokračovat. No a jak tedy se zaměřit na to u sebe? Protože co je důležitý, tak better self, better family and better world. Můžete začít zlepšovat to, co děláte kolem sebe, pokud zlepšíte sami sebe. To je takový kouzlo. A já vám teď ukážu jednu studii, která se provedla v Japonsku, kde se zajímali o to, když je míra spokojenosti. Zjistili, že ty lidi, kteří měli lepší vztahy, měli častokrát více, lepší práci, dokázali dlouhodobě vytrvat a sami sebe lépe hodnotili, že žili podle takzvaného ikigai. Já vám teď vysvětlím to japonské slovo ikigai, budu rád, když to zapamatujete, případně vygooglíte. A co to vůbec ten ikigai znamená? Ikigai jsou 4 kruhy. První z nich je to, že si určíte, v čem jste dobří. To, kde vy máte ty silné stránky. To, kde vy vyčníváte oproti svým kolegům. No a jak se to hledá? No to je docela jednoduše řečený, ale těžce se to hledá častokrát. Tak je důležité nejdřív se na to zaměřit sami. Sami si vypište to, co vás zdobí, co vy si myslíte, že máte silné stránky. Následně udělejte takový hrdinský čin a zeptejte se svých kamarádů, svého okolí. Co si myslíš, že mám jako silnou stránku? Je to zajímavá sociální interakce. Když někdo cizí má popsat u vás, v čem jste dobří? No, to taky není úplně jednoduchý. A poslední část je dobré si udělat třeba nějaký test. Jedním kruhem to nekončí. Následně je důležité na to, co vás baví.
To znamená to, kde ztratíte pojem o tom čase, kdy se dostáváte do takzvaného flow, kdy o těch informacích, které vás zajímají, dokážete zjišťovat daleko více informací, prohlubovat ty vědomosti. A jak si můžete všimnout, je tam protnutí. Protože ne to, v čem jste dobří, vás musí úplně bavit, a ne úplně to, co vás baví, v tom můžete být dobří. Můžete si všimnout talentových soutěží. Jo? Tam těch zpěváků, který to baví, je velká kupa. Ale objektivně si můžeme říct, že ne všichni jsou v tom tak dobří. Ne všichni umějí tak dobře zpívat. Ale pro tu show je to zajímavý, je to podporující, protože pak se lidi na to dívají. Další část, která je, tak je pomáhá to svému okolí. Co to teda znamená? Že vezmete ty své silné stránky, snažíte se je propojit s tím, co vás baví, a pak následně hledáte možnost, jak to zapojit v tom, co děláte. Protože to je nejdůležitější, s čím se hodně setkáváme v naší praxi, tak je to, že lidi chtějí všechno změnit. Hned. Včera bylo pozdě. Ale důležité je na tom pracovat. Naučit se milovat to, co dělám. A hledat tu například přidanou hodnotu i v tom svém okolí, v tom zaměstnání, v té škole. A jak já můžu posunout to okolí. Jaká je moje přidaná hodnota. Nějaké to, ten proč, ten smysl. No a poslední krok, je, uživí vás to. Častokrát to není jenom o těch penězích, ale je to i o tom hledání příležitostí. Protože pokud vím, v čem jsem dobrý, vím, co mě baví, vím, jak by mohl pomáhat okolí, tak je to už jenom častokrát o tom najít tu společnou možnost, kde to můžu projevit. A to protnutí je ikigai. Já častokrát říkám, pokud jste studenti, nebo vás něco extrémně baví, zajímáte se o to, běžte dělat někam zadarmo. Já vím, že se to jednoduše řekne, ale tam dostanete ty zkušenosti a zjistíte, jestli opravdu to je to, co chcete dělat. Protože tam máte ten vnitřní fokus na to, že chcete z toho vytěžit co nejvíc, protože víte, že ty peníze za to nedostanete. Takže je dobré si nejdřív někde něco vyzkoušet, ale jít hlavně po tom, co vás baví, v čem jste dobří, jak můžete pomáhat okolí a hledat ty příležitosti. Další část, o které bych se chtěl bavit, tak je smysl a uznání. Protože pokud si najdeme to, co nás baví, v čem můžeme jít dobrý, tak jsou důležité dva faktory. Proč to vlastně děláme? Jestli to děláme kvůli smyslu, že nám to dává ten smysl, že víme, proč chceme dělat to, co chceme dělat, anebo jestli to děláme takzvaně na oko, kvůli tomu uznání. Tři vídeňské školy řekly, že Freud říká, že nejdříve záleží na těch primárních potřebách. Následně Adler řekl, že je důležité uznání, a poslední Frankl řekl, že jde o ten smysl. No. Ale akorát tam je jeden takový zajímavý blok. A to je to, že mezi uznáním a primárníma potřebama je černá díra. Tam se hodně z nás může ztrácet. Tam se hodně z nás může propadat. Proč? Protože pokud děláte věci proto, aby vám někdo dal to uznání, proto, abyste viděli, že vám někdo jako zvedne nějaký ten váš status, tak právě když dostanete například pozitivní zpětnou vazbu, tak jste rádi, je to super, jo? Je to jako dobrý, že mi to potvrzují. No jo, a když dostaneme negativní zpětnou vazbu, tak najednou, to je blbec, ten tomu nerozumí. Řekni mi to někdo tady, co to dělám dobře, ať mi dá dobrou zpětnou vazbu, ať si zlepším to uznání. Co se právě stává, tak je to, že my se začneme stávat závislým. My to jsme jako feťáci, který potřebujeme víc těch pozitivních zpětných vazeb. Schválně, jestli někdo uhodne, kde to můžete najít nejvíce. Prosím? Social? Jo? Přesně tak, na tom Facebooku, na tom Instagramu, kde často lidi postujou jenom kvůli tomu, aby získali ty lajky a řekli, ale dostal jsem 320 lajků, tak je to fajn, dobrá dovolená. Dostal jsem jenom 6 lajků, ale to oblečení mi asi moc nesluší. Jo, a najednou se to stává nějakým způsobem pro nás hodnotící faktor, aby jsme si jako řekli, jo, to je jako fajn a dobrý, jo. Like, nelike. Dneska už vidíte častokrát ty rozhovory. Ahoj, lajkl jsi mi tu fotku? Jo, ne, už se ani neptaj, jako jak se máte, ale co říkáš na můj nový status? Jo, a to je právě o tom. Podívejte se, když jdete do restaurace, jak ty lidi čumějí do těch telefonů, sedí tam naproti sobě a vůbec si nevěnujou, tak si řekněte fuck it, já se budu bavit s tím člověkem, protože vím, že mi dokáže přinést nějaké nové myšlenky. A to je taky důležité, bořit trošku. Nebuďte ovce sociálních služeb a těch a věcí. Takže je důležité dělat věci kvůli smyslu. Proč?
Protože pokud dostanete pozitivní zpětnou vazbu, nebo když dostanete negativní zpětnou vazbu, tak vám to vždycky udělá radost. No proč? Když mi někdo řekne, že dělám něco špatně a vidím v tom ten smysl, tak vidím možnost to zlepšit. Nebo si říkám, wow, super, dík, aspoň na tom zapracuju. A o tom to je. Vidět příležitosti a dělat věci se smyslem, nejenom tak jako bez duše někam chodit. Proto je důležité si najít nějaký ten svůj směr, protože jak se říká, že člověk, který neví, kam jde, tak každá cesta pro něj je vlastně k ničemu, protože nikdy nedojde tam, kam chce. Takže dobré si určit, co očekáváte a kam se chcete posouvat. No, jeden můj kamarád mi vždycky říká, není čas ztrácet čas, protože čas je to, co máme. Čas si nemůžeme nikde půjčit, nemůžeme ho ukrást, nemůžeme se ho uspořit, nemůžeme ho vyměnit. Ten čas, který teď uběhnul, je čistě na nás. Takže důležité si říct, jestli to, co dělám, opravdu jako chci dělat. A občas na některé dobré věci si říct fuck it. A své problémy si vytváříme tak, že vše bereme příliš vážně. Jako podívejte se okolo sebe. Vy tady máte strašně moc hezkých lidí. Možná někdo z vás říká, wow, to je hezká holka. Nějaká slečna říká, wow, to je hezký kluk. A ani se neoslovíte. Vy ani nevíte, vedle koho sedíte častokrát. Vy ani nevíte, kdo sedí za váma. Protože bereme všechno příliš vážně. My si tady přijdeme, jo, jsem na konferenci, já jsem tady ten pan speaker. Jo, a bereme to všechno vážně. Já vám chci ukázat jednu krásnou věc, jak to jde trošku zbořit. Jak si jde dobrý občas říct, hele, prostě půjdu jí oslovit a fuck it, jako. A je to to, že všichni lidé se smějí úplně stejně. Ať se podíváte do Japonska, ať se podíváte do Ameriky, všichni lidé se smějí stejně. A já vám to teď ukážu. Já vás poprosím, abyste si stali. Výborně, teď bych vám mohl říct, ať se posadíte, ale to ještě ne. Tak, a já vám něco ukážu. Podívejte se kolem sebe. Kolem sebe se podívejte. Podívejte se na ty lidi, podívejte se na ty sedačky, podívejte se na reflektory, podívejte se kolem sebe. Všímejte si, co lidského úsilí stálo za to, abychom si tady mohli sednout. To je první věc. Druhá věc, otočte se vždycky na někoho, který stojí vedle vás a neznáte ho. Stoupněte si naproti, otočte se a toho, koho neznáte. Super, teď udělejte jednu jedinou věc. Jednu jedinou věc, nemusíte na sebe mluvit, nic. Jenom přijdete, podáte mu takhle ruku a hlasitě se na něj zasmějete. Jo? A udělejte to. Super, jo? A teď se otočte a udělejte to na toho, kdo je za váma. Zadní lavice to mají těžší, tak... Ale jako smějte se, jo? Jako ono to jako... Super, teď pokud jste to dělali doleva, tak to udějte doprava. Jo, zase. Super, můžete se posadit. A nepřijdou vám teď ty lidi kolem vás tak příjemnější? Není to takový jako najednou, hele, ten má docela hezký úsměv? Tohle to jinak můžeme praktikovat na after party, každopádně. Jo, a vidíte, že všichni lidi se smějou stejně. A o nic nejde. Vůbec o nic. Takže fuck it. A co je jakoby důležité? Co je dobré třeba dělat ve znamení fuck itu? Bejt takový ten fucker. Tak je několik variant, který jsem vybral. A to je to, že udělej dnes, čeho máš největší strach. Vzpomeňte si na to, z čeho máte největší strach a zkuste to dneska udělat. Ono se stejně nic nestane. Další věc, řekněte ano tam, kde normálně říkáte ne. A řekněte ne tam, kde normálně říkáte ano. Většinu stečen poprosím pak na afterparty. Jo, ale najednou uvidíte, že to je najednou jako fajn dělat některé věci, které jsem předtím jako nechtěl dělat. A žijte si takového svého vnitřního jesmena. A na toto mě velmi přivedla moje kolegyně, Veronika Dohnalová, která tady sedí, která vám řekne ano skoro na všechno. Říkám skoro, zkoušel jsem to.
Ale další věc, co je důležité, tak buďte občas i takovým medvídkem Pů, který se bavil s prasátkem a medvídek Pů říká, hele, co je dneska za den? A prasátko říká, no dneska je dnes všek, ne? A medvídek Pů říká, je, to je můj oblíbený den. Takže je důležité se i kouknout na ten den a užít si ten den právě dneska. Ono totiž zítra jsem hledal v kalendáři, neexistuje. A my v rámci Akademie Konec prokrastinace opravdu o tom svý víme. Hledali jsme ho dlouho a celkově se ho snažíme najít. Není v kalendáři. Možná ho někdo zadá z poslanců, protože tam mají hodně věcí na zítra. Ale není. Užívejme si teda ten den a říkejme si fuck it. Prostě ten den je dneska můj. No a takové lehké shrnutí, aby jsme měli, tak je důležité vzít některé varianty, na které se zaměřit. Pro ty, kdo nemáte rád citáty, tak teď to bude hodně citátů. Bejt takovým tím hrdinou, tím supermanem. Tak jak velmi hezky popsal právě Will Smith, tak říká, já vím, kdo jsem, já vím, v co věřím a ostatní to je všechno, co potřebuji vědět. Takže si definujte to, co vlastně chcete, ne to, co nechcete. Definujte si, co chcete, kam se chcete posunout, jakou máte nějaký ten vnitřní purpose, nějaký ten smysl, nějakou to odhodlání. Pak i velmi to hezky definuje Rihanna, která říká, že ať uděláte dobrou věc nebo špatnou věc, lidem to stejně bude vadit. Jo, vždycky se najde někdo, kdo vám řekne, hele, tohle to jsi udělal úplně špatně. Jo, dal jsi tam moc citátů. Někdo řekne, hele, výborný citáty. Jo, takže občas je dobré si říct i fuck it na to své okolí. Jako pokud vám to bude říkat, ale hodně lidí z vašeho okolí, tak by bylo dobré se nad tím zamyslet. Pak velmi hezky to říká Albert Einstein, který říká, že jednou, jakmile přestanete se učit, tak začínáte umírat. Takže se neustále učte. Buďte takovýma dětma. Já tomu říkám, buďte dětma. Proč? Protože děti neustále objevují, zkouší, ochutnávají, mají tendence neustále někam se posouvat. A všimněte si, jak my dneska ty dospělí si hrajeme na strašně takový ty jako jsme vlastně už dospělí, my už nemůžeme nic zkusit. Ne, to je nesmysl. Zkoušejte neustále. Furt něco. A protože, jak říká Václav Havel, že naděje není to přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že má něco smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. No a jak říká Tomáš Baťa, který je jeden z mých takových obchodnických guru, si myslím. Protože my hodně jako mluvíme o Elon Muskovi, Steve Jobsovi, já nevím, Bůh ví, jaký člověka, který pracuje někde v Google. Ale my máme jednoho z těch lidí, tady u nás, v tom krásném Česku, člověka, který vlastně všechny strčil do kapsy ještě dřív předtím, než byla nějaká technologie. A to je Tomáš Baťa. A on velmi hezky říká, snažte se dělat věci nejlépe na světě a svět si vyšlape cestičku k vašim dveřím. Co to znamená? No dělejte to, co vás baví. To je právě to, že pokud se budete zlepšovat a posouvat, daleko lépe vám to půjde. No a Warren Buffett to velmi hezky definuje, který říká, braní práce jenom kvůli tomu, aby si zlepšil CVčko, životopis, je jako šetřit si sex na důchod. Jo? Asi si dokážete představit, jak to vypadá. Není to moc dobrá představa. Víš, Kristi? No a důležité si uvědomit, že vždycky jste to vy versus vy. Není to vy versus lid, není to vy versus vaše okolí, ale je to o vás. O tom, jak vy hledáte příležitosti, jak vy jste zamotivovaní a jakým způsobem vidíte tu budoucnost vy. No, protože pak nastává ta část, kdy já si to hezky naplánuju, ale ta akceschopnost, donucení se dělat některé ty věci, jako například zítra stanu brzy a půjdu si zaběhat, a ne vyhraju v loterii, to pravděpodobnost je skoro stejná, tak asi se v tom poznáváte, že si občas říkáte, ale ráno si půjdu zaběhat. Dneska ještě ne, dneska je ten dobrý film, Hra o trůny, nový díl, tak až zítra si půjdu zaběhat. A zítra se vlastně nikdy nestane. No a jeden z posledních je to, že narodil jsem se, abych byl šťastný, ne normální. Jo, vzpomeňte si, že jste nejrychlejší spermie. Vy už nemusíte nikomu nic dokazovat. Vy už jste vlastně si dokázali sami sobě, vy jste porazili, u někoho to bylo 2000, u některých je to míň, u některých je to víc, ale porazili jste. A my máme tendence v Growjobu vždycky po naší přednášce se ptát na hlavní myšlenku. Já vás poprosím,
Když byste si měli zapamatovat jednu jedinou věc ze všeho toho, co jsem říkal, tak si to prosím napište, pošlete si to SMS-kou nebo e-mailem a já se na nějakou tu z hlavních myšlenek zeptám, protože to je ta věc, která by mě hodně zajímala. Co vlastně jste si odnesli za hlavní myšlenku z této přednášky? Já vám dám chvilku čas. Dobrý, skončilo. Tak, já poprosím tam vzadu, pán v červeném tričku, vaši hlavní myšlenku, ta by mě zajímala. Zkuste ji na mě zařvat a já ji zopakuju. Fuck it. Výborně, děkuju. Výborně. Je tady někdo, kdo by chtěl říct nahlas svoji hlavní myšlenku? Ano? Ještě jedno? It's you versus you. Výborně, děkuju. Ještě někdo? Řvěte. Dělej to, co vidíš největší smysl. Ano, výborně, hezká myšlenka. Ano? Prosím? Primárně smysl, výborně. Aha. Věř sám sobě, nedívej se úplně na ostatní. Důležitá je synergie, spolupráce, nezapomínejme na to, jo? Že opravdu musíme vytvářet ty správné konekce a správné týmy, ale... Jo, takhle. Dobrá, občas malou nesmysly, je to pravda. Ještě někdo? Máte poslední šanci? Prosím? Dobrý zjištění, že? A ono to hlavně osvobodí. Ono to opravdu osvobodí, protože zjistíte, že nemusíte nikomu nic dokazovat. Super. Ještě tady poslední? Zkus to. Aha, hezky. OK. Já bych se s váma rozloučil ze svojí myšlenkou. A to je, že pokud se vám nelíbí tam, kde jste, hned se pohněte. Nejste totiž strom. Jo? Já vám každopádně děkuju za pozornost. Děkuju vám za pozornost a těším se na afterparty a jsem připravený na vaše dotazy. Někdo nějaký dotazy? Ale bylo to jako připravený, tak aby mi to navazovalo. Jo. Poprosím, aby si zopakoval tu otázku. Jo. Okay. Okay. Tak pan, je to důležité, aby to bylo na záznamu zrovna tohle? OK, tu další. OK, otázky a odpovědi Václava Moravce? Tamhle, ano. Ano. Já to zopakuju, aby to bylo na záznamu. Výborně. Jak si najít to, co mě baví? Důležité právě je to, se na to podívat, co mě třeba bavilo v historii, v minulosti, a přestal jsem to třeba dělat z nějakého důvodu. Další věc, já platí takový nepsaný pravidlo, že 10 000 hodin k nějakému profesionálu. Ale stačí 20 hodin na to, aby jsme se stali aspoň amatéry v nějaké činnosti. Takže dobré je si prověřovat nějaké ty sektory. Ale co je důležité zjistit, to, co mě baví, je vůbec zjistit nějaký sektor, kde by mě to mohlo bavit. Protože těch činností, které máme mezi volbou, je miliony. Takže je dobré si aspoň snížit nějaký ten okruh na to, kde bych mohl hledat to, co mě baví. Takže zjistit třeba z historie, to, co mě baví teď, to, co by vidím jako možnost, že bych se tam mohl zlepšovat. Takže takhle, jo, jo, není záč. Ano? You can? In your presentation you showed some slides with quotes of famous people. Do you have okay. Any, like a quote from famous people that you like and you use in your life? Okay. Are you paying attention to what other people say, like what famous people?
What do you think? You think like what I mean about the people or? No. There were like a quote here from Will Smith. Okay. Do you have some famous person which like a quote you like? I don't know. Okay. I don't have this part of the persons because. Já vím, ale jakože je moc svůj. Kdo chce? Okay. Jinak můj teda nejoblíbenější citát je, kdo chce hledá způsoby, kdo nechce hledá důvody. Jo. Říkal ho jeden z Arnold. Sorry? No, Schwarzenegger, no. Fuck it. OK, někdo další? Máte poslední možnost. Kdo z vás jde na after party? OK, tak se vidíme na after party. Mějte se hezky, hezky zbytek dne.